Já bych jenom chtěl připomenout to, že obce, města, kraje jsou zřizovatelé a jsou zodpovědní za provoz a hradí provoz škol. Mzdy hradí ministerstvo školství, potažmo stát. Za poslední léta, zejména v letošním prvním poletí, vidíte, že došlo k výraznému poklesu průměrného platu učitelů středních škol a obdobná situace je i na základních školách. Ministerstvo školství od 1. ledna zavedlo novou tabulku, kde učitel bez praxe, který nastoupí, má určitý plat 20 000 korun, po 19 letech má plat vyšší o 930 korun. To znamená, ztrácí se veškerá motivace. U úředníka je ten rozdíl 4900 například za těch 19 let. U lékaře je to o 5100. To znamená, u těch učitelů se ztrácí motivace vůbec, jako být, nebo že by mohli mít nějakou prosperitu před sebou. Další věc, o které se tady už mluvilo, tak to jsou opravdu ty příspěvky na pomůcky. Tyto prostředky dává stát. Za poslední léta došlo k výraznému poklesu i v Karlovarském kraji. Náš kraj a samozřejmě i další kraje se snaží podporovat zejména technické a učební obory. My jsme v poslední době postavili dvě velké technické školy zhruba za 800 milionů korun. Zavedli jsme celou řadu stipendií, ať už pro žáky, aby se nám vraceli vysokoškolští studenti do kraje, nebo pro učně, a chceme v tom pokračovat. Takže já bych tady vyzval k tomu, aby opravdu kraje a ministerstvo školství spolupracovalo, aby opravdu došlo k tomu, že školství v naší republice půjde nahoru a ne, jako to bylo dosud. Děkuju.